What the fuck? Ok, chat, už stop, hi YouTube. Stop, hi YouTube. Jak je vidíte tak na tý širokouhlý? Třeba na to bude vidět moje mamka, takže... Ahoj mamko, už jsem na Maltě a jsem bezpečí. Kluci na mě jsou hodní a zatím to tady zvládám. Vzal jsem si prášky a mám tě rád. Takže ahoj mamko a pozdravuj ségru. Takže pokračujeme, dámy a pánové.